Jsme v ostravské čtvrti Přívoz na náměstí Svatopluka Čecha. Na podobě přívozu se významně podílel vídeňský architekt Camillo Sitte. Sitte je zároveň autorem knihy Stavba měst podle uměleckých zásad, v níž zkoumal příčiny příjemného působení krásných starých náměstí z dob antiky, středověku či renesance. Dnes se tedy podíváme, jak se jeho myšlenky vtiskly do podoby přívozu. Na antických náměstích obdivoval Sitte jejich uzavřenost, takže na něj působila jako koncertní síň, jejíž stropem je nebeská klenba. O to samé se pokusil v přívoze. Příklad ulice za mnou se štěpí o nárožní dům takovým způsobem, že to opticky působí jako souvislá stěna náměstí. Pokud se podíváme na mapu přívozu, uvidíme, že všechny ulice, které ústí na zdejší náměstí, jsou záměrně zakřivené. Prostor tedy působí opticky uceleně a cítíme se v něm lépe. Sitte měl za to, že průčelí významných budov mají tvořit stěnu náměstí. Kostel Neposkvrněného početí Panny Marie za mými zády tvoří severní stěnu náměstí Svatopluka Čecha. Hloubka náměstí umožňuje si naplno vychutnat estetický zážitek, který tato významná budova nabízí. Dalším ze Sitteho principů bylo, že sochy, kašny a pomníky nemají být uprostřed náměstí, ale naopak na jeho okraji. Přesně tak, jako je tomu tady. Sitte si všímal i krásy nepravidelnosti, kterou starým náměstím přinášel pozvolný vývoj napříč stoletími. Kostel svou hmotou často odděloval hlavní náměstí od menšího vedlejšího. To je patrné i v přívoze. Když kostel obejdeme, ocitneme se na menším náměstíčku, jehož jednu stranu tvoří archiv města Ostravy, neboli bývalá radnice Přívozu. Dnes si však tento princip neuvědomujeme a místo náměstíčka je zde křižovatka. Sitte apeloval na to, aby stavba měst nebyla pouze technickým úkolem. To je jen jedna stránka problému. Ta druhá, umělecká, je podle něj přinejmenším stejně důležitá. Kdybychom si význam Sitteho myšlenek pro přívoz uvědomili i dnes, byli bychom jeho původní půvab schopni dále rozvíjet. V níž rozvíjel myšlenky toho, čeho, ničeho, nevím čeho. Koncertní síň, jejíž jedna stránka problému. Ta druhá, umělecká, je přinejmenším stejně důležitá. Přívoz na náměstí Svatopluka Čecha.